Bermudský kvádr slaví 10 let své existence. Chlapi, jak jste to tak dlouho spolu vydrželi? No, bylo to občas těžký, ale dali jsme to. Občas nějaká krize, ale víš co, ponorka nějaká. Politická krize? Ne, tak víš co, spíš nezhody v kapele, jakože někdo se nějak tváří a druhý na něj nasranej, neřekne to a ono to po roce po půl vyteče a zase se to urovná, zase jsme nejlepší kámoši. Ale my na to máme jeden dobrý recept, no. Alkohol. A to je dobrý, co se dobrý recept? Prostě dáme to si... Funguje, to je na, i na víc věcí nefunguje. Samozřejmě, pak a i líp hrajeme, aspoň si to myslíme. Když jsem se narodil na tenhle svět, tak jsem byl fakt hodně malej střed. Ještě ani neviděl jsem, nerozuměl jsem, neuměl jsem ani chodit, nemluvil jsem. Posrával jsem se, pochcával jsem se, stejně jako každej z vás. Než jsem začal nosit trencle, to už jsem krásně viděl. Chodil občas u pak a nějaký slovíčko jsem začal říkat, to se znával jsem chutě a koně hlasů. Na hlavě měl jsem taky víc hlasů a tak. Jak ty to vidíš po 10 letech v kapele? Tak já tam nejsem 10 let, já jsem tam asi třeba 8 a vidím to všelijak, ale snad jako dobře, no, jako bylo spousta věcí, daří se, nedaří se, ale teď si myslím, že to je na dobré cestě a tak nějak válčíme. Já si myslím, jako teď jako docela jako valíte, tak si myslím, že dobrá cesta je jako nastavená a do budoucna, dalších 10 let, jak to vidíte? No to je těžký říct, ale doví jak to všechno bude, jestli to 2030. Bude, jestli to bude všechny bavit, rodiny, víš co. Jako, byl bych rád, kdybychom si na to třeba udělali do konce života vždycky čas, i kdybychom měli hrát jeden, dva koncerty za rok, tak nebo si zajít do zkušebny si zahrát, i kdyby to mělo opadat, tak abychom se potkávali aspoň s klukama, navštěvovali se a klidně hráli. I kdyby to mělo být málo koncertů za rok, tak... Takový relax. Jasný. Hlavně děkujeme Mazlovi a Kamčovi, který tu kapelu založili, i když to asi neměla být kapela, nakonec to je. Řekni to, tento datum. 12.12.2009. Pobjednal kytaru. Ne, to byl první den, kdy jsme oznámili světu ten překrásný název, Bermudský kvádr. Teď ti řekni proč, jak to vzniklo. Protože jsme byli v garáži a tam má tvar kvádru zevnitř. No a jak jsme vám hulili, chlastali, tak se nám ztráceli věci. A tenkrát se stalo, že bubeník povídá, prosím tě, hodně cigára, on mu je hodil, a tyhle, a cigára nikde, ani zapalovač. No a povídá kytarista ten Kamil, ne? Ty čověče, to je to jak bermudským trojúhelníku. A povídá, ty pičo, teď se na to podívej, to je kvádr. No ty to, doby to takhle bylo, no. Takže podle zkušebně bylo tam zamlženo, chlastali jsme zelenou z demižonu, a čím jsme pili, tím víc hráli a líp. Takže... Tyhle, takový mystický prostě příběh. Jo, přesně, takhle to vzniklo, no. Kurva, tak to je úplně boží, tyjo. Zelená se ztrácela v bermudském kvádru. Ano. Tahle žvejka přinesla mě další zklamání.
chlapi, ať vám to ještě aspoň dalších 10-20 let jako funguje, ať to frčí a dneska ta akce je úplně boží a já věřím tomu, že vy to ještě prorazíte daleko víc, jako jo. Tak čau a mějte se fajn. Díky, čau. Děkujem všem fanouškům. Jo, Hudeo, vole. It's my life.